protože to je otázka, která napadá nás i vás, a proto my jsme mohli se sejít dohromady, co říkáte. Teď je tady, když tu jsme, to je jediný, co možná všichni dohromady víme. A máme pocit, že bychom chtěli napravit pár křivd, co tu spáchal Michal David, jen tak pro vás, jen tak pít, jen tak pro vás a tančit, jen tak pro vás decadence, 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 dan, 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 dan. Ale kde? Be, se tě, kde, bez tebe, baby, v pesetě to najde, na, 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 na. Možná, že nejsi členem žádný party, možná tě to mrzí, možná tě připadáme drzí, nezamrzlí to, ne, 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 ne. To teda nejsme. Možná chceš přijít jen tak si zatančit, možná chceš přijít něco zažít, možná chceš přijít něco zažít. Potom, co jsem, potom, co si budeš jen tak povídat, možná chceš slyšet něco zahrát, jednak pak nechat se zahrát potom, co potom budeš jen tak povídat, protože ty písně, co se mezi náma a váma stanou, se stanou jenom jednou na to vém, je, jet. Tak jeď, to chceš hned. Jedině můžeš, to neřeš, to řeš, dělej to, jak chceš. Besedě, pátek, besedě, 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 bes